vzdáleno 150 metrů. Závod začíná.
ještě jednou vám chceme poděkovat za účast na závodě a začínáme. Borec z Kadaně. Borec nakonec. A první místo obsadil, to je Klášterec, Vejraška Matěj. První místo. Poprosím borce. Poprosím o potlesk pro prvního, kterým je Vejraška Daniel, to je Klášterec. Na 500 metrové trati, minuta 38. Z 1500 metrů obsadil Bartoň Lukáš, to je Klášterec. První místo a čas 5:27. Lukáš Bartoň, to je Klášterec. Prosím borce, aby ukázali své diplomy. Prošková Štěpánka na trati 3000 metrů za 13 minut 56 sekund. A nejlepší, nejrychlejší je Štefan Podběhlý. Číslo 65, láhev vína, další víno.